Čaues! Ahoj, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát opět ze série Funko Pop figurek. Většinou jste zvyklí, že moje popky jsou ze série Harryho Pottera, což tak je a jiný nezbírám. Ale tahle série, kterou teď jsem vlastně jako začal v podstatě, tak s tím Harry Potterem má hodně společného. V podstatě pořád je to Harry Potter, jenom trošku z jiný doby. A jsou to samozřejmě fantastická zvířata. Tyhle dvě figurky si dneska ukážeme. Grindelwald, Mlok Scamander. Jdeme na to. Začneme samozřejmě hlavní postavou a tou je Mlok Scamander. U nás v češtině je to Mlok, ale jinak je to Newt, Newton Scamander. Mlok je britský spisovatel a jeho matka chovala hypogryfy, proto se vlastně u něj objevila ta vlastnost, že miluje ty fantastický zvířata. Je to číslo 14, ale můžeme se podívat aspoň z jaký série figurek vlastně je. Vidíte tam Albuse Brumbála, jako samozřejmě mladýho. Tahle figurka nevypadá úplně špatně, takže možná si ji ještě do té sbírky pořídím. Je tam i ten Grindelwald, Testral, Chupacabra, Chupacabra, Větvík. No a pak jsou další fantastický zvířata, jejichž názvy absolutně vůbec nevím, takže radši se nebudu ponižovat. Mlok, jak ho známe, pracoval na Ministerstvu kouzel. V rámci toho vydal dokonce i zákon o zákazu experimentálního křížení fantastických tvorů, aby vlastně zamezil tomu, že vzniknou další neskrotitelná zvířata. Mlok je taky nositel Merlinova řádu druhého stupně a učil v Bradavicích o fantastických zvířatech. Velkou zajímavostí pro fanoušky série o Harry Potterovi je, že Mlok Scamander zemřel v roce 1991, což je přesně rok, kdy začíná série o Harry Potterovi. Uvidíme, čeho se dočkáme ve filmech. Zatím první dva díly. První se mi líbil, bylo to takový vlastně jako hezký, takový melancholický návrat do toho světa Harryho Pottera, ale druhý byl kapičku o ničem a ani Johnny Depp ho pro mě teda osobně nezachránil. Nicméně uvidíme, jak se dál tahle série bude vyvíjet, protože Grindelwald je velmi zajímavá postava. Jdem se na to podívat. Gellert Grindelwald je jeden z nejmocnějších a vůbec nejsilnějších černoknižníků v celé historii kouzelnického světa. Dokonce silnější a lepší než Voldemort. Studoval na škole v Kruvalu, odkud byl ale už v 6. ročníku vyloučen. Potom, co byl Grindelwald ze školy vyloučen, tak se přestěhoval ke své tetě, kterou dobře známe z Harryho Pottera, Batilde Bagshotové, do Godrigova dolu. Tam se také seznámil s Brumbálem a dali se dohromady. Říká se, nebo potvrdila to vlastně i J.K. Rowlingová, že Brumbál se do Grindelwalda přímo zamiloval. Jak to bylo ze strany Grindelwalda, není potvrzeno. Nicméně tyhle dva spolu spřádali plány na to, aby vydali zákoník, nebo respektive udělali revoluci proto, aby se kouzelníci odhalili mudlům a vlastně, aby bylo znát i pro ty mudly, pro všechny vlastně tvory, nadřazenost kouzelníků. Tak to byl vlastně jejich cíl. Grindelwald to bral vlastně trošičku samozřejmě z té záporné stránky, aby nad všema vládnul, zatímco Brumbál tento bral spíš pozitivně a to tak, že vlastně když se odkryjou kouzelníci mudlům, tak už nebudou žádný války. Kromě toho spolu taky chtěli pátrat po relikvích smrti. Grindelwald samozřejmě proto, aby se stal pánem smrti, zatímco Brumbál díky tomu nebo díky těm relikvím chtěl vyléčit svou postiženou sestru Arianu. Grindelwald je arrogantní, sebestředný, ale taky velmi na úrovni. V průběhu jeho puberty, řekněme, se u něj objevila takzvaná heterochromie. Což znamená, že jedno oko se mu zbarvilo na žluto. Tady na figurce to není úplně vidět, protože on vlastně má jedno oko modrý a druhý žlutý, ale i takhle je to fajn. Proč je Grindelwald ještě lepší než Voldemort? A to proto, že umí kouzlit bez hůlky, dokonale ovládá nitrospit, nitrobranu, jo fajn, to je zatím podobný. Umí se ale taky přeměňovat bez použití mnoholičního lektvaru, což jsme v obou filmech viděli. Kromě toho ale taky mistrně ovládá všechna kouzla, no a dokonce J.K. Rowlingová potvrdila, že se umí i zneviditelnit.
Uvidíme, možná se toho ve filmech ještě dočkáme. Dočkáme se ale taky toho, že v roce 1945, což je mimochodem další zajímavost, svedl tu největší bitvu v historii s Albusem Brumbálem. Víc o téhle postavě bych vám samozřejmě říct mohl bych vám to převyprávět všechno to, co jsem si o něm načet, protože z filmů není znát zatím absolutně vůbec nic. Tím ty filmy nijak nehejtím, ale jo, trošičku je hejtím. Nicméně, postava Grindelwalda je strašně zajímavá a určitě si o ní něco přečtěte. Já osobně jsem čerpal z webu postavy.cz, takže běžte tam, všechno si o něm přečtěte a zjistíte, že tuhle figurku musíte mít ve sbírce. Tohle bude možná malinko spoiler, ale viděli jsme to už ve filmech o Harry Potterovi a to, že Grindelwalda v jeho vlastním vězení v Numengradu zabil Lord Voldemort. Takže to je poslední zajímavost z tohohle videa. A tohle jsou obě dvě dnešní figurky. Já se s vámi loučím a ještě předtím možná připomenu, abyste nezapomněli, že do zítřka běží na mém kanále soutěž. Sdílejte to video, odebírejte můj kanál, lajkujte to a tak dále a tak dále. Zítra si povíme víc. Mějte se pěkně, čaues!